hovězí. Hovězí. To je východ. Východa. Vždycky obdivuju v těch amerických filmech. Kurňa, tlačím jak blbý, volá nic. Jane! Máš velký strach. Asi 200 metrů. Ty nemusel sundávat výškovku. To je kráva nebeská. Natáčej. Mě nenatáčej. Ještě je pilota. Vysoko. Už jste do řiti. Dobrý, sklop to dolů, neboj se. Jo. Brzdí, naplno. Mám naplno. Tak, dobrý. No, no zás budu tam. Přitlač, zkusu přitlačit. Dobře, perfektně. No, dobrá, lepší jak předtím.